Školy se nám nemohou obrátit skrze koordinátora, který vlastně zná moje časové možnosti. Vždycky se se školou kontaktuje domoví základní věci, které se týkají samotného průchodu konzultace. To znamená, co vlastně konkrétně školy potřebují, jakým způsobem potřebují poradit, ať už s oborem informatika ve školním vzdělávacím programu, anebo s klíčovou kompetencí digitální to je velice individuální, ale a je strašně super, že vlastně ty konzultace jsou individuální, protože tím je možné cíleně pomoci škole v těch problematických momentech, které má. No a potom vlastně záleží na tom, s čím ta škola chce pomoci. Jestli ta škola je úplně na začátku, to znamená, že neví, kde začít, že se v tom tak trochu plácá, že mají třeba staré ŠVP, na které dlouho nikdo nesáhl, ozáž, když se v oboru informatika tak strašně dlouho nezměnil obsah, tak může být někde zaprášené a někde začít je opravdu problematické. Některé školy mají už vyřešený samotný obsah, jak na sebe budou tematické celky v oboru informatika navazovat. Ale řeší třeba technické vybavení, řeší problematiku právě už digitální gramotnosti, jak tam zakomponovat témata, která vlastně částečně z oboru informatika zmizely, jak provázat jednotlivé obory a předměty právě, aby mohly dobře rozvíjet digitální kompetenci, klíčovou digitální kompetenci. Jak vidíte, konzultací se nemusíte bát tak se neváhejte obrátit na krajského koordinátora na krajském pracovišti nebo koukněte na naše weby.